Jednou ročně se v posledních letech obyvatelé Týnce scházejí při dnu, který je věnován jen jim, jejich obci či rodákům. I letos se Den obce uskutečnil 2. červnovou sobotu. A hlavní myšlenka je proto, aby se lidi sešli, aby spolu podbili v dobré víře, v dobré vůli, při dobrém vínku, při dobrém občerstvení, při muzice, při pěkné písnice, aby prostě poseděli v pěkné přátelské atmosféře, našli k sobě trošku lepší cestu a aby prostě jim bylo hezky. Takže obyčejný obecní den, aby bylo našim lidem i našim hostům, co k nám dojedou, hezky. Počasí vyšlo na jedničku. Po deštivých dnech se na víkend objevilo sluníčko, takže účast byla hojná. Lidí se nám sešlo poměrně hodně. Občany je tato akce hojně navštěvovaná. A podařilo se nám zapojit skoro všechny složky, které máme v obci. Myslivci tam tady mají zvěřinový guláš, rybáři samozřejmě, jak jinak ryby. A mezi to ještě proloží nějakou tu sladkost. A mužáci, kteří to tady s obecníma chlapama pomáhali nějakým způsobem nachystat. A místní vinaři nám sem dodali víno, pan Kopulety, pan Strmiska, pan Létal, a nechci na nikoho úplně zapomenout. Takže je to taková akce, kde ten prvopočátek byl o tom, abychom se jakoby obec aspoň jednou za rok dokázali sejít, jak už říkala paní starostka, pobavit se, povykládat. Na své si přišly všechny věkové kategorie. Program se zvolna odvíjel v průběhu celého odpoledne i večera. Zhruba se opakuje podle toho, kdo nám přislíbí účast, kdo může přijet, tak aby to bylo zajímavé jak pro malé děti, tak i pro dospělé. A na závěr večera vždycky nějaká skupina, teďka třeba několik let po sobě teachers, aby si lidi zaspívali nebo zatančili, nebo zase posedili, aby prostě to krásně gradovalo k té nejhezčí přátelské atmosféře. Veselý. V doprovodném programu se vyřádili hlavně děti. S vedením členů skupin historického šermu Novus Origo si například užili lukostřelbu i s instruktáží. Většinou jim to šlo a střílení si nakonec zkoušeli i někteří dospělí. Většině lidí to jde, někdo je horší, někdy se musí jít blíž, protože jsou malé, ale někdy to fakt jde, někdy jsou dobří lidé, takže je to dobré. A je to lepší než v jiných vesnicích s těch zručností? No, tady to je jedna z těch lepších, že ty lidi se fakt snaží, někdo jenom tam přijde a blablabla, dělá se z toho srandu, ale tady fakt chtějí. Zručnost projevili místní i u stánku kovářů, kteří jsou tradičními účastníky Dne obce. Jejich každoroční účast ale stále láká a především děti měli o práci kováře velký zájem. S těma dětma kovem vlastně jenom takové ty drobnosti, protože na ukazování řemesla tady není jednak prostor a hlavně ty děti by to nebavilo, takže vlastně s nima děláme podkovičky, děláme s nima nožíky, děláme s nima takové drobné věci, které vlastně ty děti si můžou vyzkoušet, jaké to je vlastně kut žhavé železo. Vidím, že tady je pořád fronta, takže zájem je obrovský, ale to kladivo někteří drží, jak kdyby poprvé v životě. Je to tady už po několikátý rok, prakticky po čtvrtý jsme tady. Můžu říct, že tady zrovna na jihu Moravy ty děcka jsou docela šikovné. Jo? Sice to možná drží poprvé, ale trefit se dvakrát na stejné místo jim nedělá zas takový problém. Den obce v Týnci měl i jednoho vzácného hosta. Pozvání přijal současný ministr zdravotnictví Vlastimil Válek. Jak připomněl z pódia, k podluží má vřelý vztah a často ho navštěvuje. Já jsem tím pádem na 9letku chodil v Poštorné a v Břeclavi jsem chodil na gymnázium. Maminka tam dělala dorostovou, otec dělal neurologa, no tak prostě podluží je moje. Taky za to dostávám sodu v parlamentu, že nemluvím pražsky, ale brněnsky a moravsky. Dneska se vám líbilo? No ježiš, krásné to bylo. Nádherné mažoretky, ale tak Týnec je nádherný. Úžasná starostka, neskutečný místo starosta. Já si myslím, že to je základ každé obce, aby byl starosta, aby bylo vedení té obce, aby byl místo starosta, aby stáli za to, aby spolupracovali a aby to obec někam posunovali. A to se o Týnci dá říct. To člověk, jak se jezdí, tak rok od roku je to krásnější a krásnější. A dneska, co jsem viděl ty holky, jak tancovali, jak zpívali vaši kluci a holky, nádhera. Teď ty tanečníci, to bylo taky úžasné. Areál vinných sklepů na Velkém Hradišťku žil až do pozdního večera. K vidění byly například i šermířské souboje nebo ohňová show. Po celou dobu se účastnili i místní hasiči se svým zásahovým vozem, který bylo možné si prohlédnout.